Já jsem dobrý duch z krásného Buku a mám to tady všechno na starosti. A jinak se jmenuji Igor Knap. Já když jsem tak starý asi jako vy, tak jsem tady jednou šel výletem a viděl jsem boudu. To neměl ten kříž, to okýnko. A tak jsem si myslel, že to je nějaká lesácká bouda, která není zamčená. A jako správný kluk jsem se do ní zvědavě podíval a čekal jsem, že tam možná bude poklad. A otevřel jsem to a on to poklad je. Vznikla někdy kolem roku 1850, to znamená, že by byla tak 170 let stará. Ani nikdo neví, kdo ji založil, ale protože si ji říká, tady dřív žili Němci a v Němčině ji říkali Weissenkapelle nebo Josef Weissenkapelle, tak se předpokládá, že to možná založil nějaký pan, v češtině by se řekl Josef Bílý. A nikdo neví, kdo to byl, kdy žil, kde žil. Zkrátka o její historii nikdo nic neví. Z tato kapličky je zasvěcená svaté Aně. Ta kaplička je na původním místě a my jsme tady, kamarádi přišli na to, že není v dobrém stavu, skoro to vypadalo, že spadne. Tak vznikla sbírka finanční, ale i věci jsme dali na to ze svých domácností a tak, tu kapličku jsme opravili, ale je to na původním místě. A dokonce i původní techniku, to znamená, že jsme hledali jíl, bahno, aby jsme to pod těma prknama, to není ze zdí, to je z jílu, z bahna, a to jsme hledali a takhle jsme to stavili, jak to stavili ty před těma 170 lety. Něco dal, já nevím, město Krásná Lípa, hlavně byla sbírka mezi lidma. A vybralo se tenkrát, nepletuli se, už je to dlouho, asi 150 nebo 170 tisíc. Jednou, když jsme dodělali strop v té kapličce, protože byl úplně rozmlácený, tak jsme ho udělali a nebyla to legrace. A šťastní jsme šli odsaď, že máme hotovo. Ráno jsme přišli dělat jinou práci a ve stropě díra, protože přišli pokryvači a jeden s ní tím stropem propad. Občas, když nám při stavbě došla voda, tak jsme si museli, dávali dole v té rokli je potůček, tak jsme si tam museli udělat přehradu, aby se naplnila a pak jsme tam chodili s kbelíkama pro vodu. A to bylo opravdu moc pěkný, protože než jsme vyšli nahoru, tak byla půlka kbelíku pryč a my museli jít znovu. Podle mě tahle kapička má úžasný tajemství, že každý, kdo si ji objevil, tak mu sebral srdce a zamiloval se do ní. Mě to potkalo taky. Děkujem. Já děkuji, pánové.